Vážení a milí přátelé, zdravíme vás od 3 krásných koťátek, nádherných miminek, které jsme vlastně dá se říct nalezli nebo nějakým způsobem je přebírali u vrat útulku s tím, že byly noční hodiny, pán už byl na odchodu a tak dále. V popředí je holčička. Pozadí jsou 2 chlapečkové, ty jsou světlejší. Jména zřejmě budete vybírat vy. Já natáčím v jeden den, vy to tam máte rozložený. Takže my jsme někdy na začátku cesty, kdy ještě v podstatě nemáme všechno vymyšleno, vybádáno. A dá se říct, že krom vlastně kastrátku, které budeme pomaličku pozvolna přibírat po velké karanténě, jsou ta koťátka zkrátka dobře prvními jakýsimi obyvateli srdíčkového útulku, které si budete do budoucna moci vybírat. Samozřejmě nevíme, co se stane, nevíme, nacházíme se v inkubační době nemocí. Koťátka už nám ukázala, že dokážou papkat sama, ale tady tyhle ty záležitosti nejsou jednoduchý. Uvidíme, budeme se snažit koťátka, jak se říká, dovypiplat, protože maminku nemají. A zkrátka dobře, stalo se, že jsou tady u nás a začínáme nějakým způsobem se rozjíždět a uvidíme, jaké štěstíčko přinese do cesty koťátkům čas. Určitě tady nechceme zdržovat dlouho, rozhodně si myslím, že by měla být odčervená, že bychom měli zjistit, jak dalece jakoby jsou schopná co všechno spapat a tak dále. A určitě tím, že nemají maminku, tak se budeme snažit jim co nejdříve hledat nové domovy a zkrátka dobře, tak to je. Jsou to krásné, je to sourozenecká krásná trojice, miminka, malulinkata a chtěli bychom, aby se měla v životě dobře a aby měla šťastný život, tak to zkrátka je. Já musím, přátelé, velice opatrně, ale velice opatrně, protože tam bylo znát, že museli být čerstvě od maminky nějakým způsobem, vůbec syčeli na nás zpočátku, nevěděli, kde jsou, budou se muset aklimatizovat a jedno s druhým a tak dále. A určitě si o koťátkách natočíme, jsou to krásná miminka, možná uděláme i nějaké ty hovory s tatou Irenkou a tak dále. Takže teď už necháme prťousky spinkat a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.